Ha ha ha.
Hello people, be careful. I better down because cannons will be shoot. Další, prosím. Já mám nastavit terče. Já musím dostat poslouchat rozkazy k Václave. To je to nejde. Díky.
Čím to je? Jo, to je tuším, ale nejsem to teda... Jo, já se to... Já to nedojde. Ono se přestane točit pak, ne? Co? Ono pak nejde točit tím válcem, jo? Úplně to nelehte, že to je to zpátky. Kdo z vás asi jo. 44. Tady když se rozhodčí, tak spousta lidí nestojí za kanonem. Já to upozorním. Já jsem nechtěl, já... Pozor! Jo, to se točí pěkně tady ten lho. Já to taky jako já používám, protože mám za jistotu, že odpálí, že jo? To je bolo právě. No, no. No, přesně tak, tak se dělá občas, právě proto. 4.22, vem suplinky, jde si ryby. Čistý čas 41.22. Prosím, pospíš. Posteři. Dnes, tady jsme naposled. To je alobo, prosím. Thank you.
tedy 72. Na tom proběhla tam uhodila. 24. Dneska naposledy. Třeba. Dneska naposledy. Pozor! Prlot. Dobrý. 3082. Čistý. 3082. Dřevních dob, když nebyly ty sušící, tak to zkytalo čistý. Jo. Tu si dej ty sušící dopředu. Jo, to proběžný. 29,85. Ano. Já jsem byl ve vzduchu. Pozor!
1959. Jsem lovec duchů. Pozor! Připraven na revolvery z boteři. Pozor! Vyhodil jsem ho. Tak, v pořádku. Vem si flinty. 35-79. Tisí. To je prostě školácká chyba, no. Co? Spotery? Jo. Máme nějaké spotery? Jo. No. Tak. A to mě vlastně promluví. Ale jak se v Čechách se? Ne, on tu trochu je trochu nepamatuji. Pozor! On to vozí na ligu, jako lidé, no. Aha, to není můj mušiček. Právě to, jak už to lidi chodí. Tady jsme sledovaní soudruhama z NDR. Kde udělali chybu, že jo? Měl bys to dělat, ale to bylo to. Tak. Právě. Já to? No, takhle si to dej do ruky. Takhle si tímhle si otráčej válcem. Tímhle si to dej do ruky. Pozor!
ti nemůže nic. Zase se snímá.